Tady lidi, vítám vás u nového videa a tentokrát to je minihra Micro Battle a jsem tu s Hokamem. Ahoj. A Matyolem. Ahoj, ahoj. A jak jsem řekl, je to Micro Battle, je to jedna z vánočních, ani ne tak jako série, jako prostě vánoční video na přání. Někdo z vás tam to chtěl. A točí to i Matyol. Jo, takže presne jeho tak. pohled budete mít na jeho channelu Porky's Game. Budete to určitě v popisku. Jasne, takisto budete mať aj u mňa Jakulov kanál v popisku videa. Aha. No počkej, aha, já jsem Green. Aha. Ty si sa ako rýchlo spamätal, počujem ma. Já jsem si myslel, že jsem red, že nás byli redky. Já jsem taky redka. To nějak mě odstřelil. Já to tady budu jako samozřejmě střílet ty hry, nevím kolik těch her tak dáme, tak můžeme si domluvit, kolik těch her tak dáme. Nejaké 4 by som dal plus minus. Já bych dal 4. Okame, prestaň. Tfu, ja idem bomby. Ja jedu bomby. A tohle byla taktika, teda zemřít jako první. A další taktiku, to bude takový, že se pokusíme první dostat do stejného týmu. A pak bych jako šel do podzemí a třeba tam dělal podzemí. Či tady bude střih. Tomu se říká taktika team building, ty vole. U mňa Já jsem střih tam stál, nebude. zase jsem mluvil ne a já jsem si myslel, tam kolem mě proběhly 3 redky, tak já jsem si myslel, že jsem red. OK, ja ešte hrám, takže kľudne však jo. komentujte. Jo, No, aha, než sorry, já jsem si... určitě vyhraje. Co tak? Tak Neufám. nepadnem do lavy. Máte ještě jednoho redka, tak ho zabijte redka. Jasne, Jo, idem. redka, nějaký naš. Matyole, on je tam schovaný, no, on tam střelí, dívej. Ja viem, že keď si beriem bloky, ticho. No a zabije ho, je mrtvej. Už je mrtvej. Tady nahoře je green, v té jejich bejsce. V té green bejsce je jeden. Jo, přesně tam, kope tam. Kope? Aha. Nevidíš? Ne, ešte jeden blok. No, fakt poď. Dáš ho? Drtím myšku. Jo, Dobře, dám, pohodě. jsou dva dole, bacha. Na té straně, kde si lezl, no. Jeden No, ja ho má, neviem trafiť. a ten druhý kde k vám? Ja nemám hapk. Kope tam, vidíš ho? Tam Ja neviem kde je, ale ja nemám hapka, Je to jako kdyby kilo bejsce. Ne! Fu, yellow. Ty vole. Ne, ty vole. Ne, poď. Aha, skoro, nevadí. Takže vidíme sa pri ďalšej hre. Takže sme pri ďalšej hre a tentokrát sme všetci spolu, takže to určite vyhráme. Já teda dělám taktiku zakopat se a nezemřít. Lamerská taktika, poznáme. Nejako Matyol, ten ide hneď do boja. Jako len překvaš, já jdu s tebou. Děláme kopací díl. Pozor, už. Už o to? No. Pojď Jakula. Ne, počkej, ne. Pojď jdu nahoru. Ne, já vás zabarikáduju. Ne, nějaký cheater. Ne, byli tam 3 Hokame, takže to cheater asi nebyl, hele. Já si myslím jako, že jo. Ty Matyol jede bomby. Já většinou. Ne, modrý. Fuck the system. Takže se uvidíme asi u další hry, že? Ne. Neuvidíme se u další hry, ještě já Ještě žijete? Ne. Všetci tu po mne, že za to nemôže, že točím, oni tu všetci po mne. Jakul, kde si? Ne. U nás, vejšce nahoře. Tak mi poď pomôcť. Já tě vidím, pojď tady, Hokame tady nahoru. Počkaj, idem. Nebo Máš nejaké zabít tohle. bloky? Mám. Dobre mi to vydalo akurát. Fuj ty vole. Fuj. Jedno srdiečko mám. Že ty tady potajno trénuješ, Matyole, tuhle minihru. Zabil som si asi 4. Já jsem to někdy tak jako pořádně... No, co? Já jsem jednou zabaskal celý tým. Co si úplně dával, jsem si to No, vyhrál. já tuhle minihru hraju jenom když je to třeba v mixech, když si ten třeba jen tak zahrát. Ne, ja mám pár srdiečok, nemôžem ma zostajpiť. Jakul, chráň ma! Prasiatko. Je to určitě super minihra. Jakule, prasiatko na oltári. Počkaj, ono nedá dole brnenie, ne. Ďakujem. Ty máš aký ten kit? Ty máš toho Steam? Porkra mám. Aha, jasné. Pak zkusíme ještě ty 3 kity, to tak vystačí, ještě 3 hry teda budou.
protože už byla tam ta jedna nepovedená. U mě nepovedená, u Tak Matyho. otočíme 6 minut plus minus. Aspoň já. Já to stříhám, že... Tak mohli by sme z dobu, ja? Tak vykop cestu dole, ak môžeš. Už to vám to propadá pod nohama. Počkej, už to... Aha, tak Jakul, vykopať dole cestu. pojď tam k tomu yellow, pojď tam do toho yellow. A zbytočne sa hitnúť. Aj tu je cesta, super. Hača! Hača. Já jsem se utopil v hlavě. Dobře, jako ty skilla. Ne, ty si mi vyžral. Poď, zelený. Jo, aha, Jo, vyhráli GG. jsme, dobře, tak tahle taktika, Oh, damn. schovat se nahoře byla velmi úspěšná. Nie, ja Takže som tady dal bude 3 killy, střih. to je úspešnejšie. A s dalším kitem se uvidíme. Tak pojďte, teď vám to natřu. Takže sme pri ďalšej hre, a tentokrát nie sme spolu, lebo Jakul je socka, není s nami. My jsme jenom dva. My sme iba dva, ale my to vyhráme. Já jsem se vzal fightera a Okame, poď fighter hore. mám, dává 0,5 damage plus. Jo. A tak si je vydám si, že je úplně v pohodě. Asi tak. To je socák! Ne! Ne! Dal. Kolik ti zbylo? Hápko, pomoc! To je socák! Tu mám první to, ne, Matyjo, Dobře, pustil jsi mě. tak mi to vrátil, no. Takže já tady zatím nastříhám a Matyjo... Ne, to je socák. Nehočinu. Za tebou! Ne, fuck. Dáš si, ukáž. Jo, O, ja som dobře, ešte ale- dal, ako ma Tak a nahitoval. poslední mikrobattle s kitem, jak jsme ten kit? To je nějaký, jo, to je Archer. Archer, myslím. Jo. Tak s Archerem. Tak jsme tady a zase jsem si vzal kit Archer a jsme, jsme spolu. Jo, takže A, tak. a Archer má za každých 20 sekund jeden šíp a může maximálně 3 šípy. U nás je už žlutý, ako on je cheater. To se dá přeskočit, to nevíš? Ne! Čekaj, já jsem se tam asi k tobě dostal, To houkne. je socák, on mě zhodil do lávy. Tak já ještě hraju. On Jo, má nejaké jenom cheaty. Já mám jenom 3 čárky, to není fér. Ale on má cheaty prostě tento tuto šulín. Jak se Jeden. jmenuje? GB... Potom ten. Gpa, či? Hej, Gpa. Trefa, Jakule. Co to bylo? To byl jump hack jako hovado. Taky jsem to viděl. Víš, že vyskočil. No, takže však máme ja ti tady vravím, že má co cheaty. dočinění tady s cheaterem. S panem cheaterem. To, Ale ešte to nemá na SGčka, tomu tak to je zrám. v pohode. to je pan cheater. Ty vole, viděl jsi to? Oh, Jo, půjdu zabít. tak to je jiný cheater. To je jiný gang, toto. Jak se to jmenuje, to je glider nebo něco takovýho, ne? Pekne Jakul. Poď. Že to je nějaký glider. Ten čumí, ten neví ani. Poď na toho modrého, ale sú tam dvaja. To dáš, jeden tam kope. Odbiť si to. Dělej, Já dělej. skočím, já jsem lama. Ne, Jo. Jakul, keby si videl, ako si ho hitoval, tak... Než to seká. Jo, No. proste ty si bol od neho asi kilometr a si ho hitoval. No zádám ještě k tomu. No, zadama. Ale ne, mě se to fakt jako celkem seklo, já jsem ho nemohl hitnout, on potom Jasné, že v pohode. Ty Mindplex laguje. Tady Úplne nahoře, totálne. pojď, vůbec nevědí. Dělej, jsou tam No zakopaní. jenže já taky nevím. Prostě jsou tam nahoře a dva jsou tady zakopaní. Jakul na tebo, pozor. Lebo... Môžeš, poď teraz, poď. Já nemám bloky. 3 tam jsou, dělej. Ty dáš, ty vyndáš. O, já tak, ty. Oni sú tam traja, viame skovaní, kámo, oni nevedia ísť von. Vieš, lebo oni všetci naskakajú do jednej jamy. Hej, teď už jenom počkej, až spadnou jámou. Ne, nech trošku odkope Ne, blok. oni se odkopa. Bacha, teď se kopou pryč. Bacha, Jakule, kopou se pryč. OK, poď. Môžeš kľudne, voľné. A odkop si aspoň jeden blok. Alebo nie, oni padnú asi. Dělej. Jo, oni padajú už dole. Už padají, už nemají kam jít. Jeden hinten padne už. Ne. Já tady čekám, neboj. Jo, ten jeden už, no tak nie. Pojď. Jakule, choj asi dole, nie. Jakule, skoč dole a urob si tam jamu. Vykop si tam ten dirt dole. Bacha, už lezu nahoru. Pekne. Hezky, zdrhej. Ďalší, pozor. Ne, Utekaj. nalávaj jsem na spolu, jo. Ne, Nevadí. já jsem to pokakal, no to je jedno.
A já stále hraju takovou úspěšná, tak já bych dal ještě jednu, co je na tom? No, já bych dal klidně ještě jednu. Tak jo, tak dáme ještě jednu hru. Tak jsme tady a poslední hrál jsem si toho, Miner, nebo takového, mně se s ní hraje prostě nejlíp. A jsme... No, teraz jsme spolu, jo. Driftíme. Vy jste se vzali Fajzra, že teda? Jo. Jo. Kámo, ta lama zase jde, pozor! Pokame. Jo, super. Bacha. Já se to omlouvám, že se to seká, ale mám teď 30 FPS, tak a... Jo, a mně se to seká. Je to je Mě teďka příškutý úplně srpen. hafo moc. Jo, další dole. Jsem modrý, OK. Ne, já se skočím do hlavy, nebo se... Bojový typ. Já mu naběhám. Ne, lak. Kámo, Matil jede bomby, ty vole. Já jsem dal asi 4 killy už. Jo. Já ne. On dobrý, já jsem reálně jeden, já tady jsem nahoře a kempím. Ne! Kempička. Dobré, jako 5. kill. Ne, on mi ho vyžral. Ty lama. Já jdu zabít, já se s váma nebudu vůbec brát. Jako já už jsem šel za tebou. Jo, No, jdu. já teď dělám 2 čárky, no, tak super. Jakule ty ještě žiješ? Já jsem vystřelil ten šíp. Mám 2 životy, já jdu na. Jakule, nahoře? pojď na toho červeného. Nahoře ten green, tak pojď za ním. Já jdem na červeného. Já chcem si dát pentakill. Pojď. Jde nahoře. Ne, to je lama. Ne. Zabil jsi ho? Ne. Ne, on zabil tebe. Já potřebujeme zabít tohto tu červeného. Bacha, Archa má. Jo, vidím. Napadání. Jakule, ty jsi kde? What the fuck? Po ním! Já ty jsi u zelených, čo? Já jsem v té jeho vejšce. A on je kde? Pojď, Matule, dělej, teď pojď vyhrábat nahoru. Teď když to Jdeme. vůbec nečeká. Jdem. Můžeš se mi pomoct do toho greenáka? Já jdem. Ne! Teď běž, Kokos. teď, Jakule, dělej. Ty kokos, to bylo těsné. Hezky. Jakule, dáš ho? Ty vole, nedám, protože on to... Hezky to hezky On to jako celkem dost dobře se jako netočil, ale prostě hejtoval jako... Má dvojklik, něco takovýho. Já mám 3 Tohle byl pozor, Ne, ještě. on má luk. Ano. A- Já jsem si to vydal cestu z druhé strany. OK, ale nemůžem, já vůbec nemám hapka ani jablčka. Teď už tam tu cestu nemáš. Tady takže- druhé... Nemám no, protože... Aha no, nemám, no se rušil. Mám tam ještě ten červený. To bude ještě těžké. Bacha, střelí po tobě, Matyole. No, obidva, ty vole, čo som ja? Karkulačka. Teď! Chápete to, já vždycky, že na tak mám úplně hovno internet a teď mám 4-5 čárek. Ale že je ještě jeden yellow. Kde jako? Aha. Nevím kde je. Keď pôjde niekto na mňa, tak mi to povedzte, prosím. Já nevím kde je, ale... Ja to už nedám, lebo ja mám 3 srdiečka. Nie, no. To bude někde zakempenej. Takže potrebujem nazbierať trošku bloky. Tu ja si chcem dať ešte pentakill, ne. Je... Už tých podkopanej dole. On ho zhodil dole, to červeného, či nie? Jo. A tady ještě jeden, Bacha. Tady je bacha, záda. Bacha, Kde? záda. Ne, ja som mal teraz trošku lak. Jo, vidím, No, že chytlo, bacha, chytlo. střelí po tobě. Ne. Ja mám pár srdiečok a už nemám ani hunger. Ne! Ja som, mňa akurát došiel hunger, keď som skákal. Tak jo, Ne. tak já bych se rád rozloučil. Jo, presne tak. Pokud vám video s presátkama líbí, tak nechte like, ať víme, jestli tam natáčet dál s presátkami. Jo, a určite kúknite na môj kanál, lebo natáčam nejaké tie hodinky z Annihilation a aj nejaké tie minihry. Takže ak máte záujem, pozrite môj channel, určite bude v popisku videa. A jak máte zájem, pokud se díváte na Matiola, tak si koukněte samozřejmě i na mě. Jasné, a ak ste to náhodou nevideli, ja som natáčal so shaderami, takže máte trošku lepší zážitok ako u Jakula. Trošku vieš, musím si tých divákov trošku prilákať, chápeš? Musím to tak podráždiť. Tak jo, tak to se vám video líbilo, tak nezapomeňte teda dát like či odběr. Poďte spolu.
A jo, půjdeme se jako co zařadit. Třetí prasátko sice chybí, je to jedno. Tak jo, tak já se s vámi loučím a u dalšího videa se zase ozvu, takže tím čau. Takže ahoj. Ahojda. No. Kopírák hnusný, fuj, hokame. Naštěstí jsem to střílel v té době, když nám to ahojda nebylo.